Čau lidi, já jsem Honza. Je tady se mnou můj kamarád. Čus! Přesně tak. Dneska si asi ukážeme, jakoby, kdo má výkonnější počítač, nebo prostě něco takového. Dobrá? Kameramany, pojď sem. A asi, jestli jste viděli ty minulý videa, co to máš, hajzle? Tak jsme hráli tady tu hru. Mluvám se za ten prst. To dávám. Tady to jsme hráli a jestli chcete, tak si třeba za 100 lajků, pro mě zatím, jo? Tak pro mě za 100 lajků si zahrajeme třeba SCP. Nebo třeba Alien, nebo tak. GTAčko. Ano, to taky. Nebo jestli chcete, tak mi dejte 160 zhlédnutí nebo lajků. Beru. Za to, nebo i odběru za to, že půjdu ke kamarádovi hrát GTAčko 5. Klidně do popisku třeba můžete napsat, co bychom tam měli udělat za mise a tak, nebo co bychom mohli vyzkoušet a tak dále a tak dále. No, když tak, jak tohle říkám, tak nevím co. A co ty? Já. Ano, ty. Já jsem jenom kameraman, takže já nemám jako co říkat, protože do videa má kameraman být obvykle sticha. Já vím, ale ty jsi tu se mnou, tak aspoň něco může říct těm lidem, jestli na to vůbec někdo kouká. Tak lidi, já vám chci, já vám chci jenom říct, že ať se tady koukněte na Honzův kanál, Honza is Boss, a dejte mu třeba, jak říkal, 160 lajků, nějaký odběr a shlédnutí, a koment. Hlavně za tohle video chci jenom 100 lajků a jestli dáte klidně, jestli dáte 160 lajků, bude moc s kamarádem rádi. A když tohle to dáte všechno, co teďka vám tady Honza říkal, tak tohle půjde k nám zahrát GTA 5. Klidně do popisku videa můžete napsat třeba nějaký úkoly, co chcete, abychom splnili. Třeba si tam napište jméno, můžeme vás tam třeba uvítat. A třeba někdy jim můžeme dát challenge. Jo, to by se mohli. Ale jako? No, to se potom necháme. Jo, lidi, napište dolů do komentářů. Teďka rychle pište, kdo se na to kouká. Pište, jakou challenge by se mohli udělat. Přesně tak. Tak jo, to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. A teďka zase přidám Honzu. Ano. Děkuji Stepánku. No, takže kam hoši. I kdybyste napsali, aby si zahrál Roblox, tak se hrozně omlouvám, protože něco je s mým kompem a nemůžu hrát Roblox. Tak třeba si můžeme dát zkusit nezasmát a tak, nebo hrát Minecraft a tak. A my si asi možná tady s kamarádem zahrajeme asi Minecraft, ne? No, jo, nějaký minihry, no. No třeba, jestli chcete, tak napište mi do popiska třeba, jak se ta hra jmenuje a tak a tak. Takže lidi, jsem tu zpět, omlouvám se, že přišla máma, nechtěl jsem, aby mi tady nějak říkala. Tak zpátky. Omlouvám se, že mi prostě nejde Roblox, protože s počítačem. A s kamarádem si asi dneska teďka si zahrajeme klidně nějaký ty UHCčka. Do popisku mi napište třeba, jak se ta hra jmenuje, já vám to napíšu a vy si můžete klidně zahrát s námi. Nebo kdybyste chtěli, jak se tam jmenuju, tak se tam jmenuju od sem, kameramane. Jmenuju se tam takhle, aby se to vůbec. Cip 3R Wolf. Když tak. To nevá. Tak když tak vám to napíšu a kámo, tak jdeme teda pařit? OK. Tak ukážu, zase si to podržím. Jo, to je na mě. Já si to zavřel kompakt, to je jedno. Jo, kdybyste si říkali, co mám za počítači, tak oba máme notebooky, já mám HP. No to jako Minecraftu HP, ale mám HP značku a kámoš tady má Acer
Říkám to dobře. Acer, že jo? Acer, kámo, Acer. Ano, Acer. Aké to není. Acer to je. To je jedno. To je jedno, přesně to. Mně už se tady zapíná Minecraft. No, mě ještě ne. Tady mám prostě moje knížky a tak dále. Kamera to má podezřelý pozadí, že jo? A teď to na mě. Je, mám tady, nevím, jestli to dobře zaostří, ale mám tady taky, to je tady se načítá, no, to je. Berte to jako, že to, no, to už jsem mi načetl Minecraft. Dobrá. Koukejte na můj chat. Koukejte. Se pořád načítává Minecraft, jestli chcete, tak na to tady můžu dát. Jestli chcete, tak tady u tohle videa dejte, jestli u tohle videa dáte 200 lajků, Neříkal mi náhodou 100. to jsou taky, prostě mě je jedno, kolik dáte lajků, ale pro tohle video, jestli dáte 160 lajků, tak půjdem, jak opakujeme, ke kamarádovi si zahrát GTA 5. Oh yes. Oh, tak, ej. Tak jo, já už tam budu. Jestli neviděli, tak počkej, ono to možná nezavostří. Má úplně stejný účet jako na Robloxu. Nevím, jestli to řeknu dobře, Cip 3R Wolf. 3R Wolf, já tomu tak říkám, já to říkám úplně blbě. No, už máš zaplay Minecraft. A jdeme na UHCčka. Ano. OK. Nevím, kam si vás položím. Ty vado, nevím, kam si vás položím, moší. Potřebovali bychom tu webkameru. Ano. No a my totiž natáčíme na mobil, ale... Ano, na můj starý mobil. Si musíme objednat tu webkameru. Ano, to vážně musím. Jinak jsou totálně vřití. Jako, jak jsem vám minule ukazoval ty módy, tak jsem hrál jenom jednou rukou, tak proto jsem hrál tak zhuleně. Vážně potřebuji ten držák. Tak já... Tu webkameru. No. To je přímo na ten počítač. Já se tu nějak zkusím, já vás teďka odložím, tak když tak promiňte. Promiňte, že jsem vás odložil. Víte, takovou černou... Nic tu? Ahoj. Jo. Se mnou můj kamarád, Rebelpa. S vámi byl. Co Jedna. mi povídal. Nevím, co se to stalo. Já už. Hej, mi hraje úplně debilní hudba. Super, máme tu creepery. Tak. Asi už vidíte. Kam dáme jednu hru a potom to asi ukončíme už, ne? Asi jo. Hej, tak, co si asi zahrajeme? UHCčka. Jdeme na ucházečku. Dej lobby 1. Lobby 1. Kde jsi? Počkej. Aha, ty tam ještě nejseš. Nejsem. No, nejsou. Loading. Lidi, napište rychle do komentářů, jestli se těšíte zítra do školy. Já teda ne. Já taky ne. Ale napište to teďka dolů do komentářů, kdo se zítra těší prostě do školy. Jako, kdo se netěší, tak je asi s námi a Ano. je prostě asi macher největší, ale kdo se těší, tak neříkám, že by byl super nejdu, ale ať se dobře vyučí a ať je dobrý a ať je dobře chytrý. To samý ty, který se natěšej. Protože, koukejte. A nebo víš co, kamaráde? My to UHCčko asi natočíme v dalším videu za 160 lajků. Učte se, že my už jsme v 5. třídě a teď jsme si řekli, proč se neučí, proč jsme se tolik neučili a teď se úplně bojí. Lidi taky, já to asi ukončím s kamarádem. Tak se asi rozloučíme, ne? Jo. Takže ahoj lidi. Ahoj!